máš? Dobře, jak ty? Jo, já jsem mám taky fajn. Jo, akorát ty ta lajska, kterou jsme dneska měli. No to byla úplně boží, babička udělala úplně skvělou. No právě. Jupi. Co to tady je? Co se stalo? Ty to nevíš? Kelvakru už má 95 odběratelů. Takže zdravím vás, Kelvakru, a tohle je naše další video. V tomhle videu chceme hlavně poděkovat za neskutečný kolik. 95 odběratelů. Je to vážně neskutečný, protože od úplně prvního videa, nemyslím teďka shorty, ale od prvního videa, co jsme kdy točili, jsme měli 25 odběratelů. No, ne, to bylo 20 odběratelů. A teďka po 2 týdnech dopředu už jich máme 95, to je fakt neskutečný. A taky vám hrozně moc chceme poděkovat za neskutečných přes 3000 zhlédnutí, to je opravdu neskutečný, děkujeme vám moc. V tomhle videu jsme teda hlavně chtěli poděkovat za všechno, vlastně, že na nás koukáte, my si toho hrozně moc vážíme. Určitě v budoucnosti se těšte na další videa, nebojte, nebudeme končit. Ale já jsem se možná rozhodla, nevím, jak je tam zbytek Kelvakru, že možná se odhalím za 1000 odběratelů. Takže určitě dávejte odběr, like a sdílejte video dál a pište komentáře, co bychom měli taky dále točit. Takže zatím. Ahoj! Ahoj.